Tak já vás zdravím, tady už to všichni možná znáte, jsme na Slunetě v Ústí nad Labem, kde hrajeme naše zápasy. Zrovna jsou tady volejbalisti, ale jinak je to naše království a já vám teda ještě ukážu moje osobní království. Tak vítejte tady u mě, tohle je moje trubářská dílna, kde vyrábím své výrobky a trávím tady svůj volný čas. Takže vždycky se mi práce se dřevem líbila a nějaký 3-4 roky zpátky jsem koukal hodně na ty výrobky, co se z toho vyrábí, jak se to vyrábí. No a dva a půl roku zpátky jsem začal si kupovat nějaké věci, začal jsem tvořit nějaké malé věci, postupně jsem se dostával k větším věcem a strašně mě to baví ve volném čase většinou mezi tréninky nebo když máme volný den. A když jsem zrovna někde s přítelkyní, tak trávím tady a snažím se něco vymyslet, něco vyrábět. Tak tady, co jsem třeba vyrobil, jsou dva longboardy. Jeden byl první, byl tenhle pro přítelkyní, druhý je můj. První hodiny, který jsem vyrobil s kovovou skruží. Pomáhalo mi s tím teda i jiní lidi, protože sám zatím neumím svářet. Vyrábím hodně často různý prkínka na maso, jsou teda velký, masivní, ale se zatím líbí naštěstí. A největší věc, co teda jsem si vždycky přál udělat a vždycky jsem to chtěl si zkusit, tak je stůl, který tady mám zatím rozdělaný. Jste první, kdo to vidí, ale je to takovýhle stůl, který mám zatím rozdělaný, čekám už jen na podnož. Zatím jsem nic basketbalového úplně nedělal. Přemýšlel jsem, že bych si udělal třeba nějaký koš, nebo snažil jsem se i nějaký jako míč nebo něco takového vymyslet, ale to je zatím vyšší dívčí pro mě, ne ten koš, ale ten míč. A zatím jsem se k tomu nedostal. No vždycky z toho vyrábění je hrozně bordelu. Tak doufám, že zametete i s tou opavou.